Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u dalšího videa z Enclave. Jak jsem minule říkal v minulém díle, tak tady tím dvě mise jsem si už prošel. Ve středních bylo, myslím, 9 a v těžkých bylo asi 12. Jo, takhle to bylo. No ale jako docela to bylo hardcore, pár minut mi to zabralo, než jsem to zvládl, ale naštěstí jsem to nějak dal, no. A my dneska jdeme na 6. misi z této kampaně, v celku nevím, koliká to zase je, a jmenuje se to Útěk. Útěk ze sídla snů. Vybereme si asi goblina. Máme tady nějaký zlato, tak se podíváme, jestli si ho nemůžeme nějak vylepšit. Ale ne. To právě přemýšlím, jestli si nevybrat úplně jinou postavu, protože máme tady přes 1000 a ten goblin je úplně nepoužitelný. Tak, podíváme se na Berserkera. Tady je nějaký Morning Star, těžká palice, key. Jo, key, výrazně lehčí než kladivo. Nemáme to úplně stejný u toho. 250. Trpasličí kuše. Lehké brnění. Ale přece to jenom vypadá líp. No, zkusíme tady do toho Berserkera, no, ale jako nic moc, máme strašně tolik zlatáku a nemůžeme to utratit, to se mi vůbec nelíbí. A mě by zajímalo, proč to tak je. Co to je za blbost? To je nějaký divný. Podívám se na toho vraha, no. Ještě. Kouzelnici ani náhodou. Goblina, to jsme zkoušeli, tak vraha. Krátký luk. Jo, aha, to je... No tak. To vůbec. No tak. Tady je to totálně jako mimo. No tak zkusím Berserkera, no ale jako... Proč mám tolik peněz, když mi to úplně k ničemu? Můžu koupit lahvičku. To bude zbytečně utrácet. No doufám, že to budu v budoucnu potřebovat. Tak, znovu navštívení. Po porážce obrovské bestie je konečně kniha duší ve tvých rukou. Ale pokud ti tam zelé ukryl... Pokud poslal někoho, aby ji chránil, nevšiml by si, kdyby byla ukradena. A sakra. Útěk. Zelé musí být poražen. Najdi cestu zpátky do sídla. Vrať se k Mordese pomocí portalu před sídlem. Jaj, tak tohle vidím na další rage misi, tyjo. Sebral si knihu duší, no. Hm? Ale co teď? Tak. Už tady nic není. Jo, to je pěkný obraz. Tak. Nemám vás rád. A do prdele. Bál jsem se, že si tohle stane. Dej mi tu knihu. Nedám! Umři! Nekouzli ty hajzléden. Hnusáku. Ej, tam byl checkpoint. Tam byl checkpoint. Vůbec nevím, jak ho mám jako zabít, to je jedno. No, ta hra je tak dementní toto. Já chci asi pokračovat, ale mě to hodí zpátky do menu. Ne. Já s takovou normálně přehodnotím všechny série na tomhle kanále. Protože po minulé misi, už tadle mě to začíná ta hra pěkně štvát. S Stuartem nevím, co bude. No, uvidím, no. Tak. No, to jsme už viděli. No, ne. Ano. Jo, checkpoint. Jo, checkpoint aktivovan, paráda. A ježiši, tyjo, tady toho je. Tady ty přízraky, to si pamatuju, jak jsem hrál v té kampani světla. Tam taky otravovali. Umři, ty. Tak. Tak, to bude tady hodně smrti, no. Zelé musí být poražen, já mu chci utíct.
Ne, tady jsem byl, to byl špatný krok. Kde je ten hajzlík? Zelé Zelejovič. Tak. Ano. Ne. Najdi. Jo, k této bráně potřebuješ klíč. A přesně ten klíč je na druhé straně. A jak se k němu asi dostat? Umři! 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 Ne! To ne! Já ho zabil! Já ho zabil! Doufám, že nemá nějakou reinkarnaci. Ale... Tak, jak se čupí? Cčkem. Sebral si pochodeň. Tak, ale já potřebuji tu pochodeň. Ne, já jsem nechtěl kvéčko, já chci měnit zbraně. Ne, to nejde, abyste takhle neviděli. Já nevím, jak se najde pochodeň. No, tak já dám krátký střih a zjistím, jak se dává pochodeň. Takže zatím. Už jsem zjistil, jak se dává pochodeň. Pochodeň se dává Ečkem. Tak, paráda. No, tady bychom se pěkně zabili. Ježiši, co to je? Co to je? Co to je? Pomoc! Fuj, to je hnusný. Noční tvor, no jo. Tady máš tmu jak něco, že? Kámo. Fuj, tajksl. Ježiši Kriste, tady to je normálně hororovka, tyjo. To není RPGčko. A ah, tam jde další. Fuj. Hnusní paraziti. Napise. No, no, oh, no tady vidím. Svíť. Ne. Rožní. Tak. To světlo dobře baguje, tyjo. Trošku nedořešili. Kolik jich tu je, pane bože. To je nějaký prťavej, ne? Nebo se mi to už zdá? Tak, on, jo, on se když se napije, vždycky tu pochodeň zhasí, no, paráda. Jdem pryč. Ježiši, fuj, ty, já jsem se tě lék. Umři. Au. Tak on se tam objevil, pak zmizel, tak kdo tomu má, čemu má člověk tady věřit? Aha, tak tady jsem ještě to, tady jsem si jenom pozbíral věci, no. A na co já sbírám stejně zlato, když mi je k ničemu. Kurma se vylíza. Tak. Asi jdu dobře. Podle toho, že tady na mě někdo vyběhl. Já si tady normálně musí spawnovat, to není totiž normální. Ježiš, tady jich je! Tak. Au! Umři! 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 Jsem ti řekl, ať umřeš! Ježiš, to je tak blbý! No. No, bez vat, jo. Tak, dobrý, napiju se zase prd, vidíte? Hned rožnu. No, rožní, tyjo, blbečku. Tak. Fuj, to je strašná mise toto. Zlatý zelé, tyjo. Nakonec s tím to nebylo tak složitý, no. Stačí jenom trošku tam vzít luk, využít pozice, že jsme mi na tom byli líbě. On je prťavý, proto se to bez trefuje, je strašně moc velký. Tak, jo, dobrý, tady už je výlez. Jdem. Tak, pochodeň můžeme dát pryč. Checkpoint aktivovan, paráda. Fuj, to bylo hnusný. Aha.
Ježiš, kam já jsem to šel? No. No comment. Aspoň, že tu mám checkpoint. Ven jdu. Ježiši. Zdravím. Teď tě zabijeme. No to určitě. Ani náhodou. Umřete oba. Jo, to je se mnou. Takže tam bylo teď, zdravím, teď je zabijeme. No aspoň, že tak, ty. Oh, čau, kámo, ty jo. Ať. Já si vezmu toho druhého. Dobře, tak vem si tady toho prvního teda. On mi ho zabili, vy jste hajzli. Vy svině. Zvířecí. Opravdu. Tak, toto video bude normálně nekoukatelný. Tak, otevřiš? Oh, děkuji. Jo, jo, konec mise, aspoň že tak. Doufám, že příští mise nějakou odpočinkovou. A je mi úplně jedno, že jsem našel 390 z 350 zlatů. Cože? 190 z 350 zlatáků. A v padacích dvířkách si našel zlato, byl jsem jen 350 zlatáky. Gratuluju, byl jsem jen novou misí. Jméno 7 plošina, jako 7 mise, plošina, lokace divočina. Gratuluju, byl si odměněnovým charakterem Bombardier, ten je hustej, tyjo. Za to by se mohli hrát. A ukázka, já jsem to tentokrát jsem to čekal, jsem se tam měl vrátit zpátky k ní, tak co řekne, no já už budu držet hubu a povídej, mordeso. Jo, zase ty čáry máry, no. Tak to je hustý, já myslím, že Jacindru jsme jednou, nebo Jacindru, nebo jak jim tam říkali, jsme jednou zachraňovali a teď právě budeme ty, co jí právě budou uníst a žádný zachrana nebude. No, chudá holka. Takže v příští misi nás teda čeká ta 7. mise plošina a řekl bych, že žádný odpočinek to nebude. Omlouvám se, když tak za ty slova, co jsem tady padli. Ale jednou jsem říkal, že já se snažím být slušnej, ale v těch RPG hrách to nejde. To je prostě nemožný. Když se člověka tak vytočí. No nic, já teda doufám, že se vám tady ten díl líbil a budu se těšit u dalšího videa a zatím ahoj.